Я... Мені було грозне літо, я іщемніла в польній лагві кожалку. Так не вім, колі хто била, я йому через бояться його держали, я йому до пусі ліла ту кожалку, але он уж не полікав, он уж був безвідомий фактично. Ten sobotní večer se v Panteonu Národního muzea konala smuteční tryzna nad ostatky muže, který bezesporu patřil k osobnostem protinacistického odboje. Bývalému poslanci Janu Švermovi by bylo teprve 44 let. Na zítří se s ním do rodného Mnichova Hradiště přišli rozloučit i jeho opravdoví spolubojovníci. Mnozí z nich věděli, co se přesně před rokem v Nízkých Tatrách vlastně stalo. Takřka 2000 metrů nad mořem se vypíná Chabeněc, nejvyšší místo západní části Džumbierských Tater. Na jeho jižních svazích se 10. listopadu 1944 po potlačení slovenského národního povstání odehrála nebývalá tragédie. Die Eroberung von Neusol durch Verbände der Waffen-SS am 27. Oktober hat aber alle Hoffnungen der Banditen auf einen längeren Widerstand zunichte gemacht. Die Rädelsführer des Aufstands ließen die von ihnen Verführten im Stich und flüchteten im Flugzeug in die Sicherheit der Londoner und Moskauer Emigration. Nacistická propaganda jako obvykle lhala. Letadly byly na osvobozená území z povstalecké Banské Bystrice evakuováni ranění, nemocní, někteří londýnští vládní představitelé a těhotné manželky prominentů. Naopak se zbytky poražené armády, které chtěly přejít na partizánský způsob boje, zůstalo mnoho osobností výrazně se angažujících v povstání. Kromě ruských emisarů a poradců oba vojenští velitelé generálové Golián a Viest, předseda Slovenské národní rady Šmitke, doktor Husák, profesor Paulíny, poslanci Hanus, Laušman, Slánský a také Jan Šverma, který přespával v tomto domě v Kolárově ulici. Honza s mým manželem byl moc dobrý kamarád. A vždycky Honza s manželem měl moc mluvili, moc povídali a já byla taky mezi tím s nimi dohromady. A Honza byl velice slušný, chytrý člověk. Syn advokáta Antonína Švermy se narodil v prvních měsících 20. století. V 9. mu otec umírá. Stěhuje se s matkou a sestrou do Prahy, kde s vyznamenáním absolvuje smíchovskou reálku. Vysokoškolské studium nedokončí. Dává přednost politice. V roce 1935 se stává šéf-redaktorem Rudého práva a poslancem parlamentu. Snaží se o spolupráci všech demokratických stran při obraně republiky. Po Mnichovu odchází přes Paříž do Moskvy, kde pracuje jako komentátor rozhlasu a redaktor Československých listů. Jako jediný z vedení KSČ zůstává v době bezprostředního ohrožení ve městě. Píše, publikuje, organizuje, pomáhá zakládat druhou paradesantní brigádu, se kterou odlétá 28. září na letiště Triduby, když předtím zanedbá těžkou chřipku. Он бы не мусил там ani být, ale он хотел se zúčastnit těch bojů a toho osvobození on Československa. Když Švermá přilétá, je už povstání v plném proudu. Před měsícem v reakci na příchod německých jednotek vydává plukovník Ján Golián rozkaz na braný odpor armády. Od počátku se však projevuje nedotaženost celé akce. Totálně selžou dvě východoslovenské divize, k povstání se nepřipojí ani západoslovenské posádky. Povstalci se potýkají s nedostatkem těžké techniky a tak útočící německé divize přebírají iniciativu a nemilosrdně drtí odpor lehce vyzbrojených a v boji neskušených jednotek věrných Československu. Situaci nezvrátí ani generál Viest, který přebírá velení, ani obětavost československých letců a vojáků druhé paradesantní brigády, se kterou přiletěl Švermý. Na konci října vyznamenává Tiso na Banskobystrickém náměstí příslušníky SS. 28. října byl báječný slunný den. My šli přes
Banskou Bystrici na Staré hory. Odtud pak společně s vojáky 2. paradesantní brigády do Donovalu, kde se den předtím konala v hotelu Šport poslední a rozhodující porada vedoucích představitelů povstání. Ti se snaží zabránit úplnému rozkladu armády. Je ale už příliš pozdě. Pobočník partizánského velitele a Smolova Cyril Kuchta hodnotí situaci příznačně. Chaos, to je nejlepší, vystihuje. Všade vojaci, partizáni, baťohy, zbraně. Prostě hľadali velitelia, podriadených potení velitelom. To bolo v budove, okolo budovy, to bolo zvýšené prostě zmetkom po bombardovaní. Všade spusty vojakov a partizánov. Poté, co generál Vies svým nemastným, neslaným rozkazem rozpouští armádu a odchází s Goliánem a vysokoškoláky k Hronu, hlavní partizánský štáb s poslanci Laušmanem, Slánským, Hanusem a Švermou, ale i s Husákem a Šmitkem ustupuje přes Kozí chrbát na Prašivou. Počasí se rapidně zhoršuje. Švermovi někdo z početných zběhů ukradne batoh s osobními potřebami. Sa predpokladlo, že to bude velká námaha pre tých ľudí, ktorí mali ísť hore do hovor, tak a vzhľadom na to, že Šverma bol chorý, mal tiež nejakú plúcnu chorobu, tak ho rozhodli, že má ísť sa vrátiť do Moskvy. No ale on tvrdohlavý bol v tomto smere a odmietol, že pojde prostě do hor a i s námi. Nebyl úplně zdravý a jemu několikrát jako nabídli, že on může ještě letadlem se vrátit do Moskvy, ale Šverma to nechtěl. Doslova podal, že on s brigádou, brigádě verí a s brigádou zostane. To vám poviem pravdu, to sme veľmi vďačne prijali, čo sme tam z druhej brigády boli. A sa tak stalo, že som videl, že nevládze Šverma, tak som mu ponúkol pomoc, že mu pomôžem proste. No odmietol, bol taký hrdý proste. Odmietol konečne. Každý máme svoju povinnosť sa dostať niekde a vydržať. Šmitke, Bacílek a Husák opouštějí partizány a odcházejí do ilegality. První listopadový den se tisícihlavá kolona, ke které se připojila část 2. Přikrylovy parabrigády, obtížně prodírá pásmem Prašivé pod Magurkou. Tam se na 2 dny utáboří. Šverma, ač nemocen a zesláblý nedostatkem jídla, neúnavně povzbuzuje ostatní. Má možnost stáhnout se do ilegality se svým radistou Smíškem, kterému omrzly nohy. Osudový okamžik číslo 1. Neudělá. Smíšek přežije. Zásoby potravin se stenčují. Dochází k prvním rozporům mezi partizánským štábem a důstojníky 2. paradesantní brigády. Také o peníze z partizánské pokladny. Po poradě rozhoduje Asmolov, který se mezitím stal vrchním velitelem, přemístit jednotky o několik kilometrů dál na východ do Klačanské doliny. Na louce zvané Solisko jsou koliby, ovčíny a seníky. V poměrném pohodlí se tam jednotky ubytují 3. listopadu a vydrží na místě celý týden. Po tejto lúčke to bolo proste po lesoch, pod stanmi, boli tu 2 salaše veľké, boli tu 2 chatky malé, kde boli štáb brigády a partizánsky, hlavný partizánsky štáb. O posledním Švermově týdnu existuje řada svědectví. Občas, jak již to bývá, si protiřečí. Jisté je, že se jeho zdravotní stav zhoršil. Ač k tomu povolán a vzdělán, neřečnil 7. listopadu na oslavách říjnové revoluce. Ten týžden končí neúspěšně pokus o získání proviantu v Klačanech. Hlavní štáb, z jehož fotografie museli příkazem cenzora později zmizet Slánský a Přikryl, rozhoduje o ústupu na jižní svahy Chabence. Na Soliskách se balí. Časté, 10. listopadu, 6:00. Ono bylo totiž rozhodnuté už 2 dny před tím, než jsme odišli, že 10. novembra odjdeme na južné svahy. Na južné svahy Nízkych Tatier, ako som povedal, pretože sme mali správy, že Nemci sa chystajú čistiť severné svahy. Tam byl taký Laušman s nami do hromady a my utíkali do tých kopcov, na Chabenec. A Šverma byl taký špatne strašne oblečený. Měl jenom takový tenký kabát,
paskem, podpasený paskem, nepamatuju, co měl na nohou. Mé kamarády říkají, že on měl na nohou nějaké boty, které byly jako jemu i malé, vůbec nebyly přizpůsobeny na ty hory, na to vůbec, na to počasí, co bylo. Švermovy boty nebyly švermovy. Ty jeho pohodlné, teplé a vyšlapané se mu tu noc před ústupem ze Soliska záhadně ztratily. Ztratily se z koliby hlavního štábu, před kterou stála stráž. Zesláblý poslanec, který neměl moc chuti k cestě, musí do kopců ve vypůjčených. Ty ho tlačí. Osudový okamžik číslo 2. Kdo z 9 spolunocležníků měl důvod? My jsme šli prakticky celý den v mlhe. Neviděli jsme doslovně, kde jsme. Byli jsme v také situaci vyčerpaní. Cestou jsme viděli, že ľudia, kteří vystoupili, nevládali, nepomohlo jich nějak zdvíhat. Prostě ti, kteří tam si sadli, že si odpočinu, zostali a zamrzli. Samozřejmě bludili jsme, takže to nebyla taká příjemná cesta. Kuchta neříká celou pravdu. Ve svém deníku píše o okamžiku, kdy Asmolov odbočil z cesty. Doběhl jsem ho a na moje upozornění mi odpověděl, že ví, co dělá, a poslal mne dozadu, abych zdržel brigádu. On odbočil na jihovýchod právě proto, aby se zbavil brigády. Po úmyslném odbočení Asmolova však čelo kolony skutečně zabloudí. Dojde k propasti a musí se vrátit. 3 zbytečné kilometry v nelidských podmínkách. Osudový okamžik číslo 3. Vojáci je drželi z jedné strany, z druhé. Manžel, když mi přišli, manžel na něho pořád volal: Honza, Honza, vzpamatuj se, musíš pokračovat dál. No, ale Honza, pan Švermov už nevšimal. V tomto prostoru, jak sedíme, to je začátek lesů. Prostě jsme začali rozkládat ohně. A až pri tých ohňoch sa začalo vlastne zisťovať, kto z nás všetko chýba. A pritom my v hlavnom štábe sme zistili, že nám chýba práve súdruh Šverma. Chybilo však i dalších 83 převážně mladých mužů. S Janem Švermou, jenž si připsal primát jediného poslance předmíchovského parlamentu, který zahynul v boji s nepřítelem, mají společné datum a místo skonu i příčinu smrti. V osudové chvíli se všech 84 zachovalo hrdinsky, i když na piedestál postavil pozdější režim jen jednoho z nich. Kolem pochodu smrti je ale stále řada otazníků, které čekají na odpověď. Jan Švermov byl báječný člověk. To člověk, který za svou vlast padl. On tady nebyl v 45. roce, aby byl tak jako ty komunisti. Tak proč tu sochu, kterou dali na jeho, proč jej odstranili?